Se ti líbí víc? Jo. Krásný den, já vás zdravím u nového videodeníčku. Dneska máme pátek 3. března. A my dneska budeme vyrážet s Davídkem na takový menší výlet vlakem. Jsem teda zvědavá, jak to zvládne. Už jsem s ním takhle párkrát vlakem jela, ale občas je to docela náročné, že tam nemají jakoby úplně ten jednoduchý nájezd, i když píšu, že to je pro vozíčkáře a musíme to třeba tahat po nějakých úzkých schodech prostě do toho vlaku nakonec ve finále, i když to má být jako vlak pro vozíčkáře nebo pro kočárky. A jakoby jsou jako uspůsobený i pro kočárky, vždycky to tam je nakonec napsaný, ale člověk to prostě tahá úplně s prominutím debilně prostě po těch schodech nahoru někam do toho vlaku. Takže uvidíme, jaký vlak přijede dneska. No a nebude to teda asi úplně nějaký jako zábavný výlet pro Davídka, protože ho plánuju vzít ke kadeřnici, protože už má strašně dlouhý vlásky, takže ho potřebuji se trošku ostříhat, aby byl fešák. Asi se tam střetneme s Kubou, protože se tam s ním úplně neodvážím jít sama. Vždycky ho většinou jeden z nás jako drží, má ho posazený ho na klině a ten druhý se vždycky snaží nějak jako zabavovat nějakýma hračkama, telefonem, prostě čímkoliv, aby chvilku vydržel sedět a nechal se ostříhat. Davídek teďkom právě úplně miluje vlaky, mašinky, vždycky tady na ně právě koukáme z okna a vyhlížíme je a už se naučil říkat i š, jako mašinka, takže teďkom má mašinky fakt hodně oblíbený, takže jsem zvědavá, co na to tentokrát bude říkat, že pojedeme vlakem. A doufám, že se mu to bude líbit, že tam bude hodnej. Pojedeme teda jenom pár minut, takže bychom to měli prostě nějak zvládnout. No a já se teďkon jdu asi ještě pustit do takového malého úklidu. Jako máme teda 00:30, Davídek ještě spinká v kočáku, ještě teda ani nestihl oběd, protože šel spát asi v 10:30, jsem s ním šla asi ven na procházku, aby usnul, protože byl hrozně protivný, takže jsem mu ani nestihla uvařit oběd, takže si ho dá, až se zbudí. No a já se teďkon pustit tady ještě uklidím takhle pod dřezem tady tu skřínku. Je to věď, pojď ještě pomazlíčkovat, pojď. Tak úklid se nekoná, protože se Davídek nakonec probudil hnedka, co jsem to donatočila, viď? To je teď, mu akorát dávám oběd, má bramborovou kaši s rybičkou a má tam trošku rajčátka, viď? Tak se zvědavá, jak mu to bude chutnat, jinak na obličej tady počmaraný propiskou, tak doufám, že to bude ještě sundat. Musíme to zkusit nějak něčím dostat dolů, viď? Napapáme se, pobalíme věci a vyrazíme na výlet. Pojedeš mašinkou, Davídku? Tak my už míříme na vlak a je takový vedro, že jsem si musela sundat kabát a jsem jenom ve svetru a i tak mi je celkem vedro, jako fouká to studeně, ale jak člověk jde rychle, tak je mi úplný vedro. Tak jsem zvědavá, jak tu cestu zvládneme. Tam jede, Davídku, jede mašinka. Mašinka, viď? Krásné dobré ráno, dneska už máme téměř o týden později, dneska už je čtvrtek, myslím, že 9. března, je teda 8 hodin ráno, my dneska budeme vyrážet k
našim, takže se těším, že budeme mít nějakou změnu, kde tam budou i moje babičky, tady to bude takový zase veselější, že Davídek zase prostě bude v jiný společnosti a i jsme tam fakt dlouho nebyli. Vlastně s našima jsme se viděli naposledy asi na horách, ale vlastně s mýma babičkama mi přijde, že jsem se neviděla už fakt docela dlouho, takže se těším, že tam vyrazíme a teď akorát tady ještě dopobaluju. Tady teda v televizi běží auta, tak se omlouvám, Davídek ty konecky říká buď brm brm, háv, anebo šš, podle toho, co chce pustit, ne, že by na to teda nějak jako extra koukal. Vej Davídku, ty tady hraje se dřevem od krbu, to je taky jeho jako taková činnost, kterou má rád, vej, dělat bordel se dřevem, že jo? Vždycky tady staví tady z toho kolikrát i komín, pak tady zametá ten bordel z toho, viď? Jo. No. No a tady mám takhle věci. Samozřejmě k našim pojedeme nejspíš na 3 nebo 4 dny, tady to je teda Kuby. Ale jak říká vždycky moje tchýně, jedno jestli jedeš na jednu noc nebo na týden, vždycky stejně tomu dítěti zabalíš stejně velký kufr oblečení, což je teda docela téměř pravda, protože prostě ať jedete na týden nebo na jeden den, tak stejně musíte vzít vlastně takhle velkou jakoby zimní bundu vlastně s těma kalhotama, kombinézu, teď mi to vypadlo, kombinézu, další zimní bundu, zimní boty, kdyby náhodou se mu promočily ty normální, nebo nasněžilo, nebo byly nějaký velký louže. Takže prostě z toho taháte neskutečné množství. Davidku, co tady děláš? Tam jsou nože. Ty. Co tam chceš? Tam jsou nože. Nebudeme podpalovat krb. Táta se zbudil. Táta. Tak my jsme ještě zastavili u autokely, jinak řídím, i když teda... Prostě já jsem furt takový věčný začátečník. Už mám řidičák, vlastně už to bude 10 let teďkon, což je úplně šílený. Ale jsem věčný takový jako furt začátečník. Mi přijde, že... Prostě jak s tom mám strašný respekt, tak vždycky řídím. Jednu dobu už jsem řídila docela hodně a jako i docela dobře bych jak tak řekla. Ale pak prostě jsem zase neřídila nějakou dobu, pak jsem vlastně na Zélandu, kde jsem taky chvilku neřídila, pak jsem tam teda řídila ke konci, ale prostě furt něco a furt z toho mám takovej respekt, no, takže teď plním své předsevzetí, i když Kuba už je na mě naštvaný, že právě začínám furt prostě od znova, že to nemá smysl, že buď ať řídím pořád, když někam jedem, anebo ať neřídím vůbec, že už toho má plný zuby. Ale jako mě naštěstí v tom jako podpoří, prostě nechá mě řídit. A je na mě jako jak tak hodnej, když teda neudělám nějakou extrémní chybu. Takže jakoby podporu v něm mám, jenom prostě potřebuji já začít na sobě makat. Davídek vzal spinka, Kuba si šel něco jenom zvednout do autokily, potřebujeme koupit novej olej do auta. No a dneska teda, jak jsem říkala, tak vyrážíme k našim, už jsme právě na cestě, Kuba nás tam jakoby veze, nebo já vezu, a on pak jede zase do práce autem, že máme jedno auto, takže prostě tam nemůžu jet sama. A jinak poslední dny, tak se snažím Davídka vždycky nějak jako zabavovat každý den. V pondělí jsme vlastně byli v herničce odpoledne se dvěma kamarádkama, v úterý jsme byli s kamarádkou venku se pojat na zvířátkách, na kozách, pak jsme byli u ní. Zase právě takhle odpoledne, abych Davídka prostě trošku unavila, on potom chodí večer trošku dřív spát, aspoň v hoďku, prostě nechodí v 8:30, ale jde třeba v 8:30, v 9:00, takže potřebuji mít pro ně vždycky nějakou takovouhle zábavu, aby ho trošku utahala, protože doma se prostě nudí a tím, jak tam všechno zná, tak ho to tam moc jako nějak neunaví. Takže takhle se snažím furt vymýšlet nějakou zábavu, teďko nejdeme k našim, tady tam bude mít zábavy hromadu, tam se přijdou všechny babičky a jiný rodinný příslušníci, ty tam bude mít zase o zábavu postaráno, takže to mám radost. A uvidíme, co dneska podnikneme. Tak už jsme dorazili k našim, nikdo tady ale není, protože jsou všichni v práci. Za chvilku přijdou aspoň moje babičky, nebo teda přijde jedna, pak přijde ještě druhá, protože nám ještě vaří oběd, je tak hodná, že se nabídla, že nám uvaří oběd, takže pak přijdou obě. No a my si tady zatím hrajeme, Davídek tady má mašinku, viď, a nářadíčko. A já si potom odpoledne bych se chtěla pojít do Pepka, protože já nemám nikdy možnost si jít v klidu podívat do Pepka, v klidu se to tam projít a potřebuji tam i koupit pár věcí domů. Takže se těším, že si odpoledne udělám takovou pohodičku, takový čas pro sebe. Jo, máš mašinku, viď? Thank you.
máme doma všechny rodinný příslušníky, takže Davidek má o zábavu postaráno a já se jdu podívat konečně do toho Pepka. Dorazila domů, ukážu vám tady takový jenom malý nákup, co jsem tam pořídila, každopádně tam toho moc neměli, měli to docela vybraný, takže jsem byla celkem zklamaná, každopádně jsem potřebovala nějaký mísy, když zadělávám nějaký těsto, nebo prostě na cokoliv, na nějaký saláty, a ty nám doma chyběly, takže jsem koupila takhle tady ty tři a ty stály 70 korun. Pak jsem si tam pořídila dvě ponožky, protože ponožek prostě u mě furt není nějak dost, pořád jich mám nějak málo, nějak mi někam furt záhadně mizej. Tady jsem si pořídila jedny takovýhle normální kotničkový, ty stály teda 70 korun a jsou tam troje, jsou takový strašně příjemný. A potom jsem si tam koupila se tady ty, tady už jsem si tam kupovala asi dvakrát, ty jsou takový právě že vyšší, že zakryjou i ten kotník a ty mám tyko ráda právě na zimu. A ty stály 60 korun a jsou tam štvery. Pak jsem si tam pořídila tady ty utěrky za 40 korun. Potom jedny gumičky do vlasů, protože ty jsem tyko taky skoro všechny postrácela. Takže gumičky ty stály 25 korun. Pak jsem si tam koupila takovouhle krásnou mísu. Ta se mi teda moc líbá, protože ji má i mamka dole, že v ní má udělanou jakoby velikonoční výzdobu, že tam má vlastně jako hlínu, mech, má v tom, myslím, asi zasazený nějaký narcisky nebo něco takového. A vypadá to moc hezky. Já teda nevím, jestli z toho budu dělat taky nějakou jako výzdobu, ale spíš si to nechám normálně v kuchyni, právě na nějaký saláty nebo něco takového, protože jak říkám, tak nejenom, že nám chybí tady ty plastové misky, ale i nějaká hezčí miska nám chybí. A ta stála teda 120 korun, měli tam i přímo jako malinký misky k tomu, myslím, že i talířky. Takže takové sadičky i hrníčky tam měly vlastně ve stejné jakoby barvě. A poslední věc, kterou jsem tam pořídila, tak je tady ta lahvička na vodu. Je teda takhle s brčkem, protože mě brčko vyhovuje jakoby na dodržování pitného režimu. Přijde mi, že toho vypiju takhle nejvíc. Takže jsem si pořídila s brčkem, jinak tam měly krásné flaštičky i bez brčka. A ta stála teda 180 korun, takže doufám, že teď začnu pít víc, protože já fakt poslední dobou vůbec nepiju, hrozně mě i bolí vždycky hlava přes den, a nebo se mi i motá, ale si vždycky říkám, pane bože, proč zase jako nepiju, místo toho si dám radši kafe, večer, víno a jako tím to jenom zhorším, takže doufám, že mi tohle trošku pomůže dodržovat pitný režim. No a to už by bylo tady z toho videa všechno a uvidíme se zase brzo. Tak se mějte hezky, ahoj.